Hi, I'm Molly Pettit, and welcome to round three of the FIA World Rally Championship. You join us here for Guanajuato Rally Mexico, a location that our teams will need to be as tough as the flora that against all odds manages to survive in these mostly dry, arid conditions. Well, I don't think we'll have many complaints about the weather from the crews this weekend. It looks to be sunny and clear throughout the event. Let's hope that the pairings can match the clear skies with some clean runs. A quick step. Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry v EAVRC a vítám vás u třetí rally v rámci mistrovství světa této sezóny a čeká nás mexická rally. Bude to první šotolinová rally sezóny, takže se strašně těším, protože šotolina je můj nejoblíbenější povrch. Neříkám, že nejrychlejší, že jsem nějak super skvělý na šotolině, to naopak vůbec ne, ale mám ten povrch rád a těším se na Rally Mexika. Je to samozřejmě zase něco úplně jiného, a má to své specifika, bude to náročné. Uvidíme, jak se s tím popereme s naší pumičkou. Všechny vás tady vítám, zdravím, díky předem za pozornost, hoďte like, pokud se vám video aspoň trošku bude líbit. Moc díky každému také za odběry či za členství, vážím si vaší podpory a díky za vaši přízeň a za vaše reakce a komentáře od startu téhle, řekněme, překopané, vylepšené, vytuněné kariéry, kterou jsem pro vás přichystal a jsem rád, že se vám většinou tedy líbí. Díky moc ještě jednou a teď už nebudu dále kecat, vrhneme se na to. No a nevrhnu se na to samozřejmě sám, tradičně po mém boku bude sedět navigátor, spolujezdec, jeden z členů kanálu na legendární úrovni a dnes to bude tady v Mexiku Johnny 44. Čímž mu na dálku takto strašně moc děkuji za podporu, moc si vážím jeho přízně a víc než dvouletého nepřetržitého legendárního členství. Moc díky, chlape, a vlítnem na to a snad to bude co nejlepší výsledek. Díky moc Johnnymu. No a tady už se můžeme podívat, jak to vypadá v průběžném pořadí šampionátu. Oitanak v M Sportu, týmový kolega, se propracoval do vedení se 44 bodíky. A následuje za ním Kale Rovanpera a Seb Ožije, pro mě tady čtvrté zatím bramborové místo, 25 bodů na kontě. A první z Hyundaiu, teprve pátý, Thierry Neville, 22 bodíků, potom Evans, Esape Kalapi, Katsuta, Brin Lube, Sordo, Berteri a Serderidis, jeden bodík. Uvidíme, které posádky všechny se nám podívají do Mexika, ne všichni jezdci jsou podepsaní na všechny závody, někteří se pouze účastní některých, takže uvidíme, kdo nám bude dělat společnost v Mexiku tentokrát. No a tak toto vypadá v pořadí týmu. Zatím bojujeme statečně a doufejme, že budeme podávat co nejlepší výkony i ve zbytku sezóny. Držte palce, jdeme dál. Tady se podíváme, co nás čeká na mine. Guanajuato Rally Mexico, jaro a Alfaro, Deramadero, El Brinco a Power Stage San Diego. A 8 km, 7 km, 11 km a 6 km ta Power Stage. Vypadá to, že by nám nemělo nijak pršet. Bude parno, slunečno, teplo. A nemáme tu dokonce ani noční RZ-tu. OK. Takže podmínky takové vyrovnané, plus minus. Uvidíme, jak se pojede. Byl jsem na koberečku u šéfa. A zatím panuje spokojenost. Samozřejmě, chybička nějaká tu a tam se přihodí. V Monte Carlo byla trošku zásadnější, ale tam se ještě přimouřili očka nad tím, protože to byla taková zkouška ohněm pro mě. První rally v téhle kategorii a zrovna takhle náročná. Ale jinak zatím celkově panuje spokojenost. A doufám, že bude i po rally Mexika a nepřidám jim nějaké vrásky na čelo šéfovi a celému týmu. No a teď už nám nezbývá, než vletět tady na shakedown, první testík. Pojďme na to. Vše připraveno. Těším se hodně. A zároveň mám mírné obavy. Tak, držte palce. Vyrážíme s Johnnym na první testovací kilometříky a jedeme.
OK. Bude to fičet pěkně. Je to nezvyk. Potřebuju se co nejrychleji aklimatizovat. Budeme mít taky všelijaké překážky a nástrahy v Mexiku. To je nepříjemné, vyjete. Tak, tady jsem to nedal. Česká vlajka, pozor. To je zajímavý průjezd. Městečkem kolem diváků. Ty vole, tak tohle bude záhul. Letíme tu mega rychle. Brutální skoky. A cíl. Ty vole, to je nezvyk. Jak mám šotolinu nejradši, tak s tou rally jedna mašinou to tady bude asi peklo totální. Poškodil jsem to mírně v shakedownu, naštěstí jenom karosérii. A to si můžeme dovolit upravit. A platí to tady tým, tak rovnou dejme tu bezpečnější delší opravu. Mám pocit, že pokud dáváte jenom ty rychlé, zkrácené, prostě narychlo udělané opravy, tak jakoby o to větší šance je, že snadněji se ty součástky dále poškodí v dalším průběhu té rally. Takže pokud jakoby je čas, tak by člověk měl zvolit ty delší opravy nebo rovnou výměny. A samozřejmě pokud není čas, musíte zvládnout ty quick repairy, ty rychlé opravy. Takže pojďme to tady opravit takto. A teď už startujeme tady na ostro, dámy a pánové. Vše je připraveno na první 8-kilometrovou RZ-u. Johnny 44. Připravena, usazen po mém boku. Držte palce, držte pěsti, držte si klobouky. Palcujte video, budu moc a moc vděčný každému, kdo by videu dal palec. Díky všem. Nervozita stoupá. Snad to nepohnojím. Jdeme na to. Je výhled z okýnka na Johnnyho a jedem. Pokus o maximální soustředění. Málo jsem trefil antika. Bylo by to nějaké rozumnější, volnější tempo v úvodu. Než si trošku více zvyknu. Vidíme, jaké tempo nastolí naši soupeři. Takové nepříjemné ty zvýšené krajnice. Masakr. Český divák nás neopustil stále. Ani po shakedownu. Aj. To bylo natěsno. Tady šutry zprava. Strašně to se mnou háže. Ty vole. Je to třetí místo. Ožije ve vedení. Trošku jsem to omlátil. Ani nedýchám. Ty vole, až takhle se to utáhlo. Tam byla jakoby jednička hlášená, já myslel, že už to byla ta první taková utáhla a pak se to ještě úplně zkosilo. To mě trošku překvapilo. Ty vole, kam teď? Tak to je drsné. Bacha, tady někde křižovatka, odbočka. Hlavně v klidu. Klid a nohy v teple. Rozšířilo trošku. Z
Nedin. Poskočil jsem ji, když ztráta narostla. Bože, je to zase drtí. Vracáček někde tady. Ostrý. Zatím naprostá paráda, ale je to mega těžké. Je to šílená jízda oproti tomu, jak jsme tu jezdili s nějakýma těma kodrcátkama pomalýma v předchozích sezónách. Bacha. 9 sekund už jsem nabral a třetí místo. Když by se dalo říct, že třetí ze 4, protože jsem vyrazil na trať jako čtvrtý. Most, nespadnout. Tyvo, tady mi ani ručka nezabrala, tam jsem normálně probrzdila. Jel rovně. Ty vole! Tak tohle je zatím největší hardcore. Oproti Monte Carlo nebo Švédsku. Mnohem náročnější na koncentraci a na jízdu mi přijde, i když Otolinu miluju. Přežít tu první RZ-tu hlavně. Tyhle, kam to jedem? Tyhle, nějaká přehrada tady. Uzoučka je to, tam jsem potřeboval to vytočit trošku. Ty vole, kam... Co to je? Co to bylo za sviňárna? Dvě odbočky doleva. 19 sekund ztráta, tak tohle jsem zatím nezvládl. Přežil jsem, což byl cíl. Přečkat nějak tohle první RZ-tu. To bude těžší, než jsem si myslel. Tohle bude těžší, než jsem si myslel, dámy a pánové. Osmé místo. Nejsem poslední. Ožije tady ve vedení a nasekal všem pořádnou dardu. Estape Kalapi druhý, Rovan Pera. Třetí a první M-Sport je Ojtana, kdo jiný, na čtvrtém místě. A je to tam pak mezi námi vyrovnané, takže... Kromě Ožiera, OK. A uvidíme. Někteří zvolili hardy a všichni čtyři nejrychlejší byli na hardech, což je zajímavé. OK. No, tak tolik tedy první RZ-ka. Deramadero, 7,2 km, druhá RZ-ka. Ožijej zvládl opět, zdá se, nejlépe. A my vyrazíme také do boje. Držte palce. Snad to bude lepší než ta první RZ-ta. Jedem. Ty vole, co to tady je? Tak to je hardcore. Takové serpentiny ještě takhle úzké. Ty vole, propast.
Zrada na zradě. Zrada, kam se podíváš? Pomalé zatáčky. Voda. Tam kromě toho, že to byla voda, tak tam byla pořádná děura. Pěkně mi to katapultovalo. Ty vole. Tak tady fakt opravdu můj mozek nestíhá. Zas tam vystrčený. To z nesmyslu, přímo do cesty. Tak, to je masakr, se fotím až na prdeli. Jde. Nenapadli tady nikomu do baráčku. Ty vole, tam byla nějaká trubka, kterou jsem tam nečekal. Zadkem auta jsem jí malem trefil. Ty pomalé sekce jsou tady úplně mega brutální. Zatáčka na zatáčce. Vždycky buď propast nebo skaliska úplně blízko. A většinou spousta nepříjemných navázaných na sebe. To je úplně jiná jízda než Švédsko nebo Monte. Je to paráda, ale je to horor. Zároveň. Tady hlavně bez chyby. Nějaké zásadní samozřejmě. Menší chybičky nějaké dělám asi pořád. Ty vole, okamžitě. Moc se mi to zažralo do země. Ty vole! Netuším vůbec kam jedu. Nezvykle rychlý úsek! Okamžitě mě to strestalo. Zase tam nějaké ty
šílené bočnice. Držíme se někde do cíle. Tohle nebude dobrý čas, tohle nebude dobrý čas. 18 vteřin ztráta. A myslím, že mu přejedu nohy. Sorry, kámo. Normálně to je záhul. Sotva popadám dech, ale nebylo to špatné. Bojují tady všichni, kromě Ožiera, který tady kraluje, doslova by se dalo říct. Potom dva Finové, Oid. A jsem pátý v téhle RZ-tě. Uvidíme, jak to zamíchá s tím průběžným pořadím. Alvin Evans měl nějaký zásadnější problém tady a propadl se tady na 11. místo, nebo respektive v RZ byl 11. Podívejme se, co se mu stalo. Já mám taky nějaké poškození tradičně. Evans úplně ztratil výfuk? OK, já ho mám pouze poškozený tedy. Takže tolik výsledky RZ a jak to vypadá průběžně. 7. místo, 2 vteřinky za Katsutou a Nevillem. A pak dalších 5 vteřinek Oid. A Ožije už má 14 sekund naskok na čele, no. Evans se propadl, takže už to asi bude těžko zachraňovat. No, tak tohle bude zajímavé, Spousta Toyota Hyundaiů před náma, s tím musíme něco udělat ještě. 11 kilometrů, tohle bude pořádná výzva, El Brinco RZ. Vypadá to, že bude i docela tma možná, tak si asi i rožneme. Ano, rozsvíceno, vypadá to, že to pomůže, takže pojďme na to. Ale bude možná klíčová RZ, tak uvidíme. Držte palce. A je to tady. Byla pěkná ta zatáčka. Se šup z kopečka dolů. Ubacha! To bylo těsné. Sluníčko. Tady zase nějaká mega pomalá sekce. Ty vole, mega vraca. Ty vole, letím ven málem. Ty vole, co to tam je? Jak to, že tam je Evans? Tam jsou ti jezdci ze spodu, že by se nějak obrátilo pořadí. Jezdců. Že teď to vypadá, že se nejede podle pořadí šampionátu, ale že jedeme ze spoda ti nejhorší v průběžném pořadí té rally přímo. Takže v realitě se to tam taky nějak teďka protáčí, ale tam je v realitě v téhle sezóně úplně jiný bodovací systém a jsou ty dny rozdělené, tam zvlášť neděle bodovaná a tak dále. A zase i že tady jsou s tím nějaké čachry. Každopádně jsou věci, kterýma se nesmí rozptylovat. Ty vole, vůbec nevím kam omět. Dvojité varování. Mostík. Ty vole, to máš tyčka, děláš si ze mě prdel, jo? Tak
taková vražedná zatáčka, ještě s příkopem otevřeným. Ty vole. Evans to drtí. I když teda nebyla serviska, jestli rozflákal to auto, tak se divím, že jede takhle rychle. Možná, že ten čas, co ztratil teda jakoby, ztratil tou, řekněme, havárií třeba. Ale zdá se, že vůz mu jede dobře. Ani nedýchám, ani nedu tam. Sorry, ale snad to chápete. Evans jede. Ale... na ostatní náskok navyšuju. A samozřejmě to nemáme porovnání s těma nejrychlejšíma. Takže těžko říct, jak jsem na tom. To bylo kde? Kde? Do prdele! Pořád jsem čekal tu zatáčku a netušil jsem, kdy s ní má přijít. Neviděl jsem tam vůbec. Je milion nějakých odboček a prostě to úplně člověka mate, když slyší navigátora. Tyfra. Se to pěkně utáhlo. A děura. Tak tady mě to totálně vykolejilo. Zase voda. Tady jsme jeli. Myslím tu první RZ-tu nebo druhou. V opačném směru. Nebo její část respektive. Evans frčí. Nevím, jestli to auto nějak vyklepali mezi RZ-ama. Ale tempo má solidní teda. No zatím suverénně nejtěžší rally téhle sezóny. Obrovským náskokem nad Švédskem nebo Monte Carlem. I s pomalejšími vozy mi to jako přišlo relativně náročné, ale dalo se to, ale... s tím VRCčkem je to normálně masakr. Třeba jsem byl shooter do cesty. Jsem to tam nemohl vzít přes ten vnitřek. Left 40. 5 right to the crest. It's a dip and
Čiž nejsme daleko od cíle, teď to nezestrat. Tyhle Evans jede jako satan úplný. Bacha, fotograf. Naslepo zatáčka přes horizont. Oho, a ten závěrečný úsek je taky teda pěkné maso. Osm vteřin na Evanse. Jel jsem, co jsem mohl. A uvidíme, jak to bude vypadat v porovnání s ostatními. No minimálně poslední nebudu. Oho, fíha, Elbrinko. Mi dalo pořádně zabrat, teda. Tak, jak to vypadá? Páté místo, 28 vteřin, Esapekka Lapi. Ožije se propadl, nezval tuhle RZ-tu, byl o 8 vteřin pomalejší než já. To by měl asi Lapi převzít vedení. Rovan Pera druhý. Ojet se posunul tedy také o pozici nahoru, to je pěkné. No a jak vidíte, Evans čtvrtý byl v téhle RZ-tě, no tak asi to auto dali nějak do pohody, pojďme se podívat. Ožije mu měl defekt. A Evans najednou nemá poškozený vůz? Nebyla tam přece servisní zóna? Tak to je super teda. Že někteří mi soupeři si opraví vůz jen tak jako bez servisní zóny. Pohodě no, super. To musím nahlásit někde na FIA nebo něco, ať je překontrolujou Toyotu. Potvory jedny. Takže pátá příčka a Evans přede mnou o ne počkat, to je výsledek RZ-ty. Průběžné pořadí máme tady a tam bude Evans po té ztrátě ještě pořád poslední. A Lapi převzal vedení, jak jsem říkal, no, ožije ztratil, přesto je pořád v boji jakoby o špici. Tak uvidíme, dva Epsporty za sebou a budu odrážet útoky Katsuty Nevila, hlavně to teď nepodělat. Tady ještě zbytek. Zasviněné to jako prase a nevypadá to jako až tak úplně špatném stavu a čeká nás Power Stage San Diego 6 km. Tak se pojďme podívat. Nejprve, ať na to nezapomenu, pojďme přezout. Foukněme tam tady čerstvé pneu, máme potvrzeno a teď se pojďme podívat na ty opravy, no. To jsou všechno součástky, které je potřeba vyměňovat a zaberou brutálně dost času. No tak ten výfuk tam dejme quick fix. Co můžeme, tak dejme quick fix a uvidíme, kolik času ušetříme. Kastle. No brzdy. No a tu převorovku asi nedáme, to budeme muset přežít, tu jednu RZ-tu není dlouhá. Takže to zkusíme zvládnout. A tak tím pádem opravíme zbytek a jak vidíte převodovku tam bych nemohl. A je to light damage, je mírně poškozená, tak to nebude snad až tak zásadní problém a zbytek budeme mít opravený. Takže OK. Máme tam ještě prostor pod tím limitem časovým, takže bez penalizace v pohodě. Mohli jste to trošku vyčistit, pánové, teda no, ale teda mám přezuto. Máme opraveno a jdeme na poslední RZ-tu, je to Power Stage navíc, takže tady můžeme vybojovat bodíky, pokud budu mezi pěti nejrychlejšími v téhle poslední RZ-tě. Tak uvidíme.
Wolf Power Stage, 5,8 km San Diego. Pojďme na to. Držte palce, bude se rozhodovat. Ale abychom to v té přílišné snaze získat body za Power Stage nerozsekali někde a nepropadli se v celkovém pořadí rally. Jdeme na to. A jedem. Zajímavý úsek hnedka na úvod. Tohle nevím, kam letím. To je kousek nějaké RZ-ty, kterou jsme podle mě jeli. Tam ten vracák z toho kopce dolů mi něco říká. Evans to zase drtí. Ty vole. Až tady dole. Zúžení. Mostík. Teď to nebylo špatné, myslím. Brzo, brzo, brzo. Já jsem myslel, že se to utáhne už to zatáčka, že už až tam bylo takový kvestvinstvo. Škoda. Do té doby to bylo celkem slušné. A pořád pohoda. A to je jen drobná ztráta. Ty vole. Fakt ani nedýchám skoro. Na to, že bych mluvil. Ale jinak jsem ukecený až moc, tak možná, že budete i rádi. Pojďme, pojďme, pojďme. Blížíme se do finiše. Vidím. Cíl.
5 vteřin na Evance, který jel šíleně. A uvidíme, co nás zbytek. Dámy a pánové, je to za námi. Bylo to mega náročné, bylo to úžasné. Jako mega jsem si to užil. Ale byl to záhul. A jsem rád, že jsem to přežil. Uvidíme, jestli třeba aspoň bodík za páté místo v té Power Stage. Víme určitě, že Evans byl přede mnou, nevím kdo další. Z těch, co jeli přede mnou. 8. místo, tak tady se mi zdálo, že jsem jel možná snad nejlíp ze všech těch RZ a naopak tady ostatní zabrali pořádně. A nebudou to žádné bodíky. A Taka mě ale podle mě nepřekoná v průběžném, teda jakoby v celkovém pořadí té rally, protože jsem byl za ním jenom těsně. Ale Neville mi dal 7 vteřin a ten mě asi rubne. Dámy a pánové, tady ještě tady zbývající jezdci, jak dopadli. Všichni tu Power Stage zvládli bez nějakých zásadních problémů. Ožije tedy 5 bodů navíc. A pojďme se podívat. Jakže to tady dopadlo? Yes! Udržel jsem za sebou těsně i Nevillea o 1 vteřinku. A je to tedy celkově 5. místo. Za mě maximální spokojenost. Škoda, že nevyšly zase body za Power Stage. Potřebujeme to začít sbírat. Ale lepší 10 bodů v hrsti, než být rozsekaný. Takže Lapy 25 bodů a 4 z Power Stage. Ožije si také připíše pořádný rundown. M-Sport 4. a 5. místo. A potom Lubet a Serderis 1 bod. No, tady nám asi Hyundai a Toyota nastřelí docela. Tady tedy Evans bod za Power Stage aspoň, ale a bodík jinak nezíská. No, tak co na to říkáte? Tady je součet tady bodů za Mexiko. Jsme třetí. A toho nebude pěkné v průběžném pořadí, si myslím. Toyota zase uletí. 35 bodů mám celkem tady v šampionátu a držím se v top 500, což je i cíl mého týmu pro mě pro tuto sezónu úvodní. V téhle nejvyšší kategorii. Ojt drží první místo, ale Kalle ho stáhl. Jeden bodík za ním. Seb ožije 53, je to tam mega vyrovnané. Sapeka je přede mnou. A Neuville o 3 bodíky za mnou. Potom Evans s Katsutou mají stejný počet bodů. Craig Breen, Lube, Sordo, Bertelli a Serderidis na poslední příčce. No, nesmím dovolit, aby nějak ustřelil někdo výrazně a utekl. Musím se stále držet. Ale na nováčkovskou sezónu zatím OK. A tady bychom měli vidět ještě i týmový šampionát. Dobrý, dobrý, dobrý. Udrželi jsme 2. místo. Hyundai o bodík za námi. Takže pořád asi spokojenost může panovat. Co myslíte? Tak to bychom měli. 3. rally v rámci mistrovství světa VRC nejvyšší kategorie je za námi. A co na ní říkáte vy? Vy co hrajete třeba, máte mexickou rally rádi? Já jsem si to užil tady maximálně, ale byla to velice těžká rally a určitě pro mě nejtěžší rally zatím z těch 3, co jsme jeli. Podle mě určitě těžší než Monte i než Švédsko. A to mám Šotolinu fakt rád. Ale strašně nepříjemné, náročné sekce. Jednak extrémně jakoby kopcovité. A ne jakoby z dlouhodobého hlediska, ale prostě úplně, jo, z zatačky na začátku, úplně extrémně nahoru dolů. A samé pomalé, nepříjemné zatáčky, mnohdy buď příkop, nebo skála, nebo svodidla, nebo oboje z obou stran. A teď to tam s tímhle rychlým strojem sekat, to je úplně pomalé, samé jedničky, dvojky těsně navázané na sebe. A bylo tam spousta i takových nepřehledných míst a nepříjemných, kdy se tam projíždělo takovýma nějakýma všelijakýma sekcema, kde tam bylo milion nějakých odboček, cestiček, zabradlí, diváků, všeho. A teď i když jsem třeba slyšel od navigátora, jo, že mě tam čeká někde trojka pravá například,
tak tam jsem viděl nějakou cestu, tam teďka kopec, tam zase šlo něco vidět a teď jako kde je ta trojka pravá, která je ta správná cesta, takže občas fakt teďka ještě do toho se člověk soustředí na to natáčení, na to komentování a myslí na milion věcí. Takže tohle byla pro mě nejtěžší zkouška zatím, fakt jsem místy opravdu mimo mozek nestíhal pomalu ani vnímat navigátora, na tož něco mluvit, takže masakr. Ale užil jsem si to a dost už bylo mých blbých keců. Já vám děkuji za pozornost, hoďte like, pokud se vám video aspoň trošku líbilo, podělte se se mnou o cokoliv do komentů, pište, mrkněte i do popisku videa, tam najdete nějaké odkazy na můj Discord kanál, najdete tam slevičku na simrigy od Rekartu a příslušenství simracingové od Rekartu. Takže mrkněte, pokud uvažujete o koupi nějakého simrigu nebo něčeho podobného a můžete trošičku ušetřit s mým slevovým kodem. No a to je víceméně vše, takže děkuji všem, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a příště nás, myslím, čeká zase premiéra, protože tohle bude, myslím, vyloženě první čistě asfaltová rally, Monte do toho nemůžeme úplně počítat, to je prostě specifikum, takže Chorvatsko, myslím, a to by měl být čistý asfalt, tak uvidíme. Já se loučím, mějte se, naviděnou, naslyšenou. Haló, jste tam ještě? Já doufám, že ano. Díky moc a mrkněte i na má další videa, či na playlist série, no a odběr, také ho najdete na obrazovce. Díky moc vám všem, zase někdy. Čau.